To si dělá ten prdel. Mám kufru. No to fakt jo. Ale ty vidíš dozadu. Já nevidím, ty vidíš dozadu, ty. Nebo tam, už je budeš dechat tam. Já doufám, že jo. Ty nahráváš, co? Tam pak zavřel. To se to vraždá, když řeknu, že to byla schvál. Že jednou zaudusí, ty. Kajo, máš duch? Kajo! Tak rabiči, já vůbec nevím dozadu. Jak můžu couvat? Já vidím kam. Dali, jeď. Jo? Já vím, jak já jedu. Jeď prosím tě, on tam explod.